Ahoj děti, podíváme se na stranu 53. Je nadepsána obsah trojúhelníku, výpočet pomocí tečkovaného papíru. Takže tady je napsáno pomocí tečkovaného papíru, vypočítáme obsah trojúhelníku ABC. No a jak to uděláme? Na to se podíváme na video. Takže pomocí tečkovaného papíru vypočítáme obsah trojúhelníku ABC. Tečkovaný papír. Trojúhelník ABC a jak to vypočítáme pomocí tečkovaného papíru? Dokreslíme si obdelník ABXC, protože umíme spočítat obsah čtverce nebo obdelníku. Ano, to umíme. Takže jsme si doplnili trojuhelník na obdelník a vypočítáme obsah obdelníku. Takže teďka zjišťujeme délku strany AB 3. A délka strany sousední, s kterou to vynásobíme, rovná se 2, 3 krát 2 rovná se 6, ale protože jsou tečky vzdáleny 1 cm od sebe, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6 cm čtverečních. Tak, no, ale to je ten obdelník. Trojúhelník tvoří polovinu obdelníků, proto dělíme dvěma. 6 děleno dvěma rovná se 3, ale my jsme počítali centimetry čtverečné, takže obsah trojuhelníku ABC rovná se 3 cm čtverečné. A tady je důkaz toho, že to je opravdu polovina. Já tu polovinu, když převrátím, tak zaberu stejnou plochu. Takže obsah našeho trojuhelníku ABC rovná se 3 cm čtverečné. Takže ještě jednou, jak jsme to udělali. Neznáme vzoreček na obsah trojuhelníku. Proto jsme si ten trojuhelník doplnili na obdélník. No a vypočítali jsme obsah obdélníku A krát B. Jedna strana krát ta sousední strana. V našem případě 3 krát 2, ale 3 cm krát 2 cm rovná se 6 cm čtverečných. No a ten trojuhelník je vlastně polovina toho obdélníku, takže jsme ten obsah toho obdélníku vydělili dvěma 6 děleno, dvěma rovná se 3, takže obsah našeho trojúhelníku rovná se 3 cm čtverečné. Takže vidíte to, nemusíme znát vzoreček na obsah. trojúhelníku pomůže nám tečkovaný papír a naše znalosti obsahu čtverce nebo obdélníku.